Vás tady vítám na dnešním povídání, který jsem nazval Solidarita jako institucionální praxe. Vlastně nějakým výchozím bodem pro mě bylo jedna akce, kterou jsem dělal v roce 2018 na půdě Crossu, kde jsem se vlastně takový brainstormingový session zabýval nějakýma privilegiema, který jsem třeba cítil, že mám jako člověk, který reprezentuje nějakou kulturní instituci, že mám nějaký kolem sebe nějaký jakoby potenciál přes komunitní lidí, kteří jsou třeba napojení na nějaký program, který dělám, nebo nějaký jako umělci a umělkyně, se kterými spolupracuji, nebo je to nějaký potenciál lidský nějakých spolupracovníků, jejich třeba z čas jde nějakým způsobem směřovat a jde s ním nějak taky pracovat, nebo je to nějaký potenciál finanční, třeba si plynoucí z našich prostředků, ke kterým máme třeba jako instituce jednodušší přístup než třeba s jedinci, ne samozřejmě vždy, ale jakoby odkrývá se tam nějaká jakoby možnost, nebo je to nějaký potenciál třeba sociální nebo potenciál nějaký pozornosti, kterou máme třeba skrze to, že produkujeme nějaký kulturní program a vlastně dáváme nějaký jako info do světa a máme nějaký sociální média, nějaký kanály, máme vlastně spoustu prostorů, nebo třeba máme i nějaký jako fyzický prostor, o kterém můžeme uvažovat jako o nějakém jako potenciálu, se kterým jde pracovat. A vlastně jsem se začal jako přemýšlet na tom, jak tadyhle ten potenciál jde třeba směřovat i k někomu, kdo třeba není nutně konzumentem nebo konzumentkou nějaké kulturní události, kterou dělám, protože mi nějak bylo prostě jasný, že nějak program dělám třeba pro určitý lidi, ale to neznamená, že to u toho jakoby musí skončit, že můžeme jít prostě trošku někam jako za roh nebo trošku někam dál. A třeba vytvářet nějaké jako struktury pomoci nebo kultury jako nějaké jakoby pečující struktury, které se můžeme jakoby vztahovat k našemu blízkému okolí a třeba hlavně k těm, kteří to mají o dost třeba těžší než my. A tím samozřejmě zase pak nechci říkat, že my to třeba máme lehký nebo tak. Každopádně vlastně třeba ten minulý rok a vlastně třeba ten moment, kdy třeba se spoustu divadel třeba proměnilo v nějaký jako továrny na štíroušek, jako by jenom třeba ukázal, jak vlastně je to snadný jako by využít třeba ten potenciál těch našich komunit k tomu, abychom šli někam dál. A jakože jasně, jakože jsou to roušky, jakože jde toho dělat víc, ale jenom, že je tady určitě, jako by bylo to pro mě nějaký jako vidina toho, že ten mindset si jde nějakým způsobem nastavit a jde v něm jakoby pokračovat. O to víc třeba pro mě bylo potom někdy jakoby smutný, když se začalo třeba spát někdy v červnu hrát a vlastně třeba stajíhle z toho jakoby pro mě jakoby jakýho potenciálu nějaký změny uvažování o vlastní činnosti jakoby třeba moc nezůstalo. Ale možná je to právě o tom jenom vlastně se do tajíhle z těch diskuzí, jako třeba můžeme mít dneska trošku pouštět a vlastně takhle to i dneska trošku chápu, že to je takový povídání nebo takový impulse talk, jako nějaká možnost kalibrovat náš mindset, protože mi je třeba jasný, že jenom spoustu třeba kulturních institucí nenapadne, jak třeba nějaký jakoby, svůj potenciál jako využít i právě třeba z takhle jako za roh. A k tomu, abychom se takhle dneska mohli povídat, jsem si pozval tři hosty. Pozval jsem si Annu Stránskou z Hadivadla, pozval jsem si Tomáše Zdeňka z Crossu a Marka z Žižkovské noci, tedy jakoby reprezentanty tří institucí. Myslím, že to tak jakoby každou z nich můžeme chápat z trošku jako odlišných přístupů nebo odlišných sfér, vlastně nějaký třeba jako kulturní produkce, ať už to máme třeba s nějakou městem zřizovanou příspěvkovou organizaci, jako Hadivadlo, nebo kulturní centrum, jakým je Cross Club, nebo festival, kterým podle mě taky můžeme rozumět jako instituci poměrně jednoduše. Vlastně ten, i ten výběr, vlastně trošku jsem se samozřejmě jakoby bál, že jsem nechtěl říct, že
to je nějaký jakoby výběr toho, nebo těch lidí, kteří dělají ty správné věci a ostatní nedělají správné věci, což to k tomu asi může tak jednoduše jakoby sklouznout, ale spíš jsem jakoby šel po nějakých lidech, se kterými jsem buď to jako nějak dlouhodobě zpracoval a trošku jako znám jejich myšlení, nebo to bylo přes doporučení třeba z Anny Chrtkový, která má blízko k Hadivadlu a vlastně mi třeba vyprávěla o tom, jak Hadivadlo víc přemýšlí a vlastně to pro mě bylo hodně sympatický, takže to je nějaký takový hodně osobní přístup. Ale právě tím, že si myslím, že nám jde dneska víc o to tak trošku něco spíš nadhodit, tak by to vlastně neměl být bez žádný problém. Co jsem ještě chtěl říct, než se ještě pustím do takového povídání, že bych byl rád, kdybychom tady tu diskuzi povídání drželi třeba na nějaký jakoby hodinový bázi. Maximálně skončíme v 8:30, ale byl bych rád, kdyby to bylo kratší, aby jsme se mohli vydat mimo obrazovky. Ještě jsem chtěl podotknout, že jsem ještě tady udělal jeden takový malý dokument, kde jsem si shrnoval nějakých pár poznámek. Můžete do něj libovolně třeba přispívat, kdyby se vám něco chtělo, nebo si tam jenom tak prostě psát, nebo něco mazat. Je to na vás, vlastně to trošku jakoby směřuje k tomu, že by jsem i rád v tadyhle z těch diskuzích potom nějakým způsobem pokračoval a třeba si vytvořili nějakou jako malou pracovní skupinku, která by byla schopná pak nějaký věci třeba líp pojmenovávat a třeba si komunikovat dál, tak je to vlastně trošku i tadyhle ten dokument můžete brát jako malou pozvánku. Taky jsem chtěl říct, že je úplně, jste úplně vítaní, abyste kdykoliv vy do té, vy jako diváci, nebo vy, kdo jste přišli jako diváci, nebo publikum, abyste kdykoliv vlastně do té konverzace vstoupili, ideálně jako tím způsobem, že se nebudeme překřikovat, ale že by to, nevím, zvednete pacičku a já to nějak zkusím odmoderovat, nebo když bude prostě chvilka pauzy a budete cítit, že tam jako vstupte tam. Myslím, že to je fajn a sebe nějakým způsobem navazovat a že je vlastně i fajn, že jsme tady v nějakém jako tady sdíleném časoprostoru Zoomu a že to je možný, že to nestreamujeme a ten kontakt je aspoň tady trošku bližší, tak to vlastně podle mě takhle můžeme využít k tomu, abychom si i víc povídali společně. Každopádně teď bych jsem rád předal slovo našim hostům, jenom aby se krátce představili v takových třech rovinách. Jedna je nějaká jejich osobní, kdo jsou oni. Druhá jenom, aby trošku řekli něco málo o vlastně instituci, kterou vlastně tady reprezentují nebo se kterou jsou tak jakoby bytostně spojeni. A ta třetí jenom, jestli by tak mohli krátce nastínit, jak vlastně třeba se rozumí pojmu solidarita. To je jenom taky zase takový jako kalibrační, aby jsme třeba jenom věděli, jak se vlastně bavíme. Tak já bych sem předal slovo Aně Stránské. Pěkný večer z Brna, díky moc tady za tu diskuzi. No, já jsem člověk, který rád dává věci dohromady a používá, jak to říct, pozitivní transformační energii. Profesí jsem nejvíc asi kulturní manažer, mám vystudovanou produkci na divadelní fakultě JAMU. Mezi mé nejdelší spolupráce v kultuře patří realizace festivalu Letní filmová škola v Uherském Hradišti, což je jako akce založená na komunitě, na pospolitosti. Uherské Hradiště je taky moje rodné město a pro mě je důležité místo zde bývalá věznice, kolem které přes 10 let vedu občanský spolek, tak to taky v rámci nějaké solidarity občanské tady zmiňuji, že je pro mě důležité, ale hlavně teď mým pracovním domovem Brněnské Hadivadlo, což je scéna právě příspěvkové organizace města Brna, Centra experimentálního divadla, v rámci které působíme společně s nově vzniklou platformou Terén a divadlem Husa na provázku. Tato organizace existuje od začátku 90. let, jinak divadlo vzniklo už v 70. letech jakožto Hanácké divadlo v Prostějově. Nechci to jako prodlužovat, tak jenom ve zkratce bych řekla, že jsme avantgardní divadelní studiovou scénou s vlastním souborem, s vlastním repertoárem. Myslím, že nám jde o angažované umění, protože myslím, že pokud umění není ryze nějak komerční nebo mainstreamové, tak prostě vždycky musí být angažované. A
No, k divadlu se ještě dostaneme. Jinak jsem součástí našeho kolektivního vedení, jakožto intendantka mám na starosti provoz a marketing. A solidarita pro mě znamená asi hlavně přijetí perspektivy, že jsme na tomto světě všichni společně a prostě musíme se všichni společně domluvit, protože v opačném případě to není dobré pro nikoho a že úplně každý má právo na důstojný a i radostný život. No a myslím, že hodně se pro mě se solidaritou pojí asi nejvíc empatie, umění podívat se na svět očima druhého, i třeba když jeho názor je mě extrémně nesympatický. A nechci to prodlužovat, tak to asi ukončím to úvodní představení. Jo, tak předáš slovo. Tak třeba Marek, jestli může pokračovat. Zkusím to. Díky za pozvání, Péťo. Hrozně zbožňuju, co v Altě děláte. A díky, ano, i Tomáši, že jste se nebáli přijít. No, jmenuji se Marek Dočekal, žiju v Praze na Žižkově a vlastně od nějakého roku 2008 se pohybuju v živé kultuře, nejčastěji na koncertech, ale skrze různé platformy i třeba v rámci nějakých literárně performativních divadelních akcí. V roce 2011 jsme s tou lidí založili festival Žižkovská noc, který se odehrává v Praze na Žižkově překvapivě a v Holešovicích. A má tam vlastně v jednu chvíli přes 30 scén. Jako krédo toho festivalu je neznámé hranice, což se dá vyložit jako spousta cestama, ale to, co pak jako říkám, tak jako bon mot je, že prostě místo konkurence chceme nastolit kooperaci, protože nám přijde velice důležitý, takže že ta spolupráce může nejenom jako v aktivistickém a DIY prostředí fungovat stejně dobře jako i v nějakém tržním prostředí, kde prostě chápem, že je rok 2021 a prostě benzín není zadarmo a elektřina se taky sama neudělá. Přijde nám hodně důležitý neelitářsky spojovat různý projekty a různý kulturní formy v nějakém duchu kulturního relativismu, že prostě se nedá hodnotit, jestli nějaký umění je lepší nebo horší a vůbec jako kdo by to měl hodnotit. Prostě všechno je super, od nějakého hodně tvrdého metalu přes elektronickou hudbu, slam poetry, divadlo, audiovizuální projekty. A tohle to všechno toho festivalu toujeme. Jinak pro mě je solidarita jako jedno slovo, vzájemnost. Přijde mi extrémně důležitý vlastně cítit vazby na urugvajského dělníka přes celou planetu, který ho v životě nepoznám a který ho vlastně neznám, ale i přesto chci bojovat za jeho práva. Stejně tak jako třeba jednou doufám, až mi zavřou, že třeba si oni v Urugvaji vzpomenou, že žiju. A přijde mi extrémně důležitý umění dělat pro všechny bez rozdílu. Jasně, že když děláme třeba extrémně zaměřený performativní umění nebo fakt jako tvrdý drum and bass, tak tam přijde nějaká jako konkrétní skupina lidí, ale přijde mi jako velice důležitá ta nízkoprahovost. Nechceme žít v getu, nechceme si tady vytvářet nějaké jako skupinky. Já nenávidím slovo bubliny, ty vole. Nechceme si vytvářet jako vlastní partičky a mít jako lepší jméno, horší jméno, protože se zase chci vrátit na začátek, že ta kooperace na místo konkurence musí je důležitá v tom, že se můžeme navzájem naučit skvělým větem. Jako ať už od mainstreamu, ať už od DIY, ať už od lidí s úplně opačným pohledem na věc. Jak jsi říkala, ano, mně to vůbec nejde se vcítit do nějakých lidí, kteří mají úplně dementní názory, ale hrozně se snažím. A nějak se snažím tyhle ty principy promítat jak do kultury, kterou pořádám, přes rok dělám koncerty a další festivaly, ale hlavně do toho kolosu té Žižkovské noci, kdy nám vlastně na ten festival přijde 10 000 lidí, tak prostě doufám, že aspoň někdo z nich si těch myšlenek všimne a za poslední roky to vypadá, že podle toho, kolik jsme naštvali lidí, takže se to tak trochu daří. A u toho bych přestal a přehodím slovo na Kenza. Tak já vás zdravím všechny. Jste tady všichni hrozně dobrý spíky, tak asi trochu zapadnu. Každopádně já se jmenuji Tomáš Zdenek, jsem kluk tady z holešovického sídliště, teda původně z Bohnického, tady žiju už asi 20 let,
kdy jsme tady začali budovat vlastně klub Cross, který byl ze začátku hodně alternativní, pololegální, bych řekl, až místo. Budovali jsme to prostě v partě kámošů a vzniklo z toho nějaký kulturní centrum. Vždycky to bylo jako cíl vytvořit nějaký kulturní centrum. Snažíme se to dělat taky jako co nejvíc lidsky a otvírat naše prostory všem, kdo myslíme, že si je zaslouží a nebo jako má co přidat tady. Už to děláme nějakých 20 let, no, takže nedokážu se na to podívat prostě nějak jednoduše, jak vlastně na tom jsme. Solidarita pro mě je lidství, je to nějaká základní vlastnost, kterou podle mě všichni lidi mají, musí být v nás vrozená, protože jinak bychom tady nebyli po těch milionech letech evoluce. Myslím, že bez toho bychom asi nefungovali. Možná, že v průběhu těch staletí je to i nějaká lehká forma hrdinství, nějaká trochu statečnost, protože určitě jsme dost často tlačeni do nějakých jako situací, kdy ta solidarita není jako na první pohled nejlepší možnost, ale naštěstí většinou to bývá opravdu nejlepší možnost. No. Tak já nevím, jestli jsem něco zapomněl. Jste řekl krásně. Asi za mě stačí. Díky mi za ten krátký úvod. Vlastně i proč jsem vás sem pozval, nejen protože vás mám rád jako lidi a mám rád vlastně i ty instituce, se kterými jste spojený, ale hlavně především proto, že když se bavíme o solidaritě, tak je to třeba v rámci té vaší institucionální praxi poměrně jasně jakoby přítomný v konkrétních bodech. A říkal jsem si, že právě tady to je pro mě takový jako vlastně i výchozí bod odrazit se od toho, co je praktikováno a na tadyhle tom si zkoušet to třeba blíže jako definovat a třeba zobecňovat a tak dál. Tím pádem ta jakoby otázka směrem k vám by byla, jako jak byste vlastně byli schopni jakoby popsat ty aspekty solidarity nebo pospolitosti, vzájemnosti, lidskosti, jak se to vlastně přímo konkrétně projevuje, nebo jaký jsou ty vlastně, jaká je ta praxe jako toho lidství, vzájemnosti, pospolitosti, která vlastně jde nějak po boku vlastně třeba z té kulturní produkce nebo jde za roh. No, já s dovolením, jestli můžu. Já myslím, že to je základ úplně všeho, nebo měl by být, bohužel tomu tak všude není. Myslím, že by to mělo být úplně v jakémkoliv sektoru a já myslím, že právě na světě má místo úplně všechno, co záměrně neškodí. Jo? A myslím si, že princip solidarity je úplně základ úplně všeho, měl by být, bohužel není. A když jsem přemýšlela nad tím, v jakých rovinách bych to třeba definovala na našem divadle, jenom možná pro představu nějakého rozsahu, my máme přes nějakých 30 zaměstnanců v úvazcích a další řadu spolupracovníků prostě na dohody, licence. Samozřejmě koho lze, tak bereme do úvazku, protože to myslím, že je taky solidární nechat lidi pracovat než švart systém. No a dostávám se trošku k tomu, že myslím, že u instituce nebo jakékoliv dlouhodobě budované komunity je jedna rovina solidarity směřovaná dovnitř, jako určitě lidem, s kterýma dělám. To je podle mě úplně základ, ať se to týká férového nastavení, odměňování, férové komunikace, vyčištění všech švarů komunikačních třeba, tak to je jedna rovina směrem dovnitř. Myslím, že třeba i v divadle. My jsme nastoupili do vedení divadla, teda prvně převzal divadlo umělecký šéf Ivan Buraj před nějakými 6 sezonami, tak mě přizval po krátké době ke spolupráci a myslím, že třeba první 2-3 roky nám trvalo, než jsme to divadlo dali dokupy, nějak jsme ho transformovali v základu do těch představ, jako kde jsme ho chtěli mít. Divadlo už existuje od 70. let a prošlo různými érami, různými dobami, v nějaké podobě jsme ho zdědili. Nějakou představu jsme měli a myslím, že to dalo hodně velkou práci, hlavně tu vnitřní, jo, že myslím, že je dobré i jako jít nějakými radikálními principy občas, což znamená jako radikálně ke ženům. No, tak je to nějaká solidarita směřovaná dovnitř, jako do té komunity, tak se daleko lépe derivuje i taková nějaká samovolná solidarita ven. Tak je to vůbec šetrný přístup obecně jako ke všemu, ať už z hlediska, já nevím, nějakých ekologických rovin a všech dalších. A pak je to teďka
asi ta zajímavá věc, kterou sledujeme, že ta pandemie zavdala tomu nějak akcelerovat třeba nějaké procesy nebo něco zviditelnit, ale já myslím, že jako ta solidarita by měla být úplně základ všeho, jo? Prostě, že to je náš dějný úkol, jako štafeta předávaný prostě z generace na generaci. Tak já asi s tímhle, jestli můžu teda, tak určitě souhlasím, myslím si taky, že určitě je to i, nebo nejvíc vlastně se to projeví asi jako v tom kolektivu, který je vám nejvlastnější, takže jakoby přesně mezi zaměstnanci, spolupracovníky a lidmi, kteří jsou okolo. Já teda myslím, že už jenom to vlastně dělat nějaký kulturní centrum nebo nějakou kulturní instituci, že už to samo o sobě jako je dost náročný ze všech těch pohledů. Myslím, že opravdu není lehký jako dělat dobře ani jenom v základu tady tu věc, jakože, že prostě je to podle mě těžký úkol. A snažit se ještě jako být prostě solidární ven a něco měnit ve svém okolí je samozřejmě nutnost, ale myslím, že už když někdo zvládne jenom ten základ, že prostě přesně má dobře odměněný lidi v té svojí práci a má tam dobrý vztahy, tak myslím si, že to je vlastně už jako jedna z těch dobrých věcí a pak samozřejmě záleží na tom, co si může dovolit jako směrem ven, ale myslím, že základ je to, co říkáš, že prostě mít ten aktiv co nejvíc v pořádku a je to dřina určitě, když to je dlouhodobý, tak je to fakt samonáročný. A potom je otázka prostě, jestli bereme i teda daně, jako že jsou solidární, protože jako samozřejmě teoreticky jsou. Druhá věc je, že jako jak moc teda věříme státu, to je potom jako další otázkou, že jo, jestli teda je víc solidární ten, kdo platí víc daní, nebo ten, kdo žádný daně neplatí a dělá víc jako třeba pro to svoje okolí komunitu, to jako na to nedokážu odpovědět, ale napadlo mě to jako taková otázka po tom, co jsi říkala. No a jako myslím taky, že většinou čím větší jako zázemí ta instituce má, nebo čím více jakoby soběstačná, tak tím má mnohem větší možnosti solidarity ven. Takže jako určitě pro solidaritu je důležitý i budovat prostě nějakou soběstačnost co největší, no. Asi ideálně. Nebo možná i nezávislost trošku. Mně právě přijde se docela důležitý, nebo že bez toho asi stabilního zázemí se k tomu vlastně jako těžko dostává, ale zároveň někdy mi to přijde, že to je až jako takový, jakože to úplně nejvíc chápu, a i když jsem se jakoby s vámi bavil, tak to vlastně z toho vyplývalo, že vlastně třeba víc jste byli třeba schopní o tom jako uvažovat v tu chvíli, kdy to bylo nějaký to zázemí jakoby stabilní, ale vlastně mám pocit, že to někdy tak někdy až k tomu jako sklouzává, že to je třeba někdy až možná taková jako výmluva, že mám někdy pocit, že to jakoby může jít jako víc ruku v ruce, že je to právě třeba jenom o tom, že člověk má pocit, jako, že rozdává nějaký jako ty přebytky, nebo že až jako, když to přetéká, ale zároveň si myslím, že je víc těch možností, jak to propojovat tak jako organicky. Jo, já jsem myslel jako určitě, že jako prostě musíš mít nějaký hrozný bohatství, bys ho mohl jako přerozdělovat, to jako určitě ne, ale myslím, že právě nějaká ta stabilita a věci, které se prostě, když se tvoří sám, že jo, tak je mnohem jednodušší potom je předávat dál, než když je jenom třeba nějak překupuješ nebo jako nějakým způsobem prostě nejsou tvoje vlastní, že jo, v té tvojí komunitě. Mě to jenom rychle napadá, že to určitě souhlas, jako s budováním toho pevného vnitřku, ale právě my třeba jako veřejná instituce hospodaříme s velkou částí veřejných peněz, to cítím jako velkou zodpovědnost, ale právě bereme i v té tvůrčí rovině, i v té, já tomu tak pracovně říkám, nějaké sociální, jo, což není jenom ta solidární, ale to je všechno, jako veškeré puladění toho, aby jsme byli právě přístupní co nejvíce všem zájemcům, kteří mají nějak, jak to říct, jako potřebu hlubšího vnímání tohoto světa, prostě mají rádi naši tvorbu. Ale právě pak, i když třeba příklad, nevím, objednáváme inzerce, jo, třeba, tak prostě nikdy neobjednám inzerci tam, jako v médiu, kterému nevěřím, nebo které prostě neplní tu službu, jakou by mělo. To prostě, nebo tady v tom, jaké služby objednáváme, že to si myslím,
že trošku spadá do toho tématu solidarity, když trošku jinak. Mě to jenom napadlo u toho, že jako já jakožto člověk, který je zodpovědný za ten rozpočet a hospodaření s veřejnými penězi, tak vždycky u všeho přemýšlím nad tím, i kam tady ty peníze dáváme. Já tady se cítím, nechci říkat jako úplně zbytečně, ale tady zaznívají tak skvělý názory, že si říkám, jako co bych k tomu mohl jako dodat. A pokud bych teda jako nechtěl opakovat to skvělé, co si Ano a Tomáši i Péťo říkali, tak asi řeknu jenom to, že a zkusím nebýt jako vulgární, že nejenom jako, že je ta solidarita jakoby k sobě samému, jako člověku, jako k jedinci, ale taky jako nějaký bytosti ve společnosti. A v tu chvíli začíná ten problém, že třeba dvě solidarity dvou lidí nemusí být nutně nějak jako špatný, ale můžou jít proti sobě. A v tu chvíli musíme nějak jakoby tyhle ty situace začít řešit a buď to ta společnost na to má mechanismy, že třeba se stará o ty nejslabší, který má, a nebo naopak tam má mechanismy, že vlastně mocensky vytlačuje někam úplně na okraj. A nejenom, jako když se jako odprostím od té debaty o, třeba o financích nebo o tom, jestli něco oficiální nebo soukromá instituce, tak mi pak přijde, že tohle ta solidarita může být jako fakt v ryze symbolický jako rovině. A tím myslím, že jako proč chtěli zakazovat plastiky nebo proč prostě Orlík je problematická kapela, protože jakoby umění prostě vždycky lidi jako měli rádi, si kouknout se na divadlo nebo zatrsat na nějakou kapelu nebo přečíst knížku, je to super, tak je to věc, která v té společnosti hraje jako hrozně silnou roli. A pokud se nebudeme teda bavit o tom, přesně nejenom redistribuovat nadbytky anebo vytvářet nějakou jako přímou pomoc, tak jsou témata, které by v té společnosti podle mě měly být jako prosto samostatný a teda jako samozřejmý, že by to mělo být jako že prostě žijeme s lidma, nežijeme prostě někde jako kovboj na poušti, úplně někde jako v pustině, ale kolem nás jsou lidi. A v interakci s těma lidma bychom měli asi vycházet jako nějak jako dobře. Jako nechci radit, ale přijde mi, že už jenom to uvědomění, hej, ty vole, nejsme tady sami, je jako úplný základ. A to mi přijde, že jakoby, a teďka zase jako nechci radit, aby mělo být poslání jako veškerých institucí, nejenom kulturních, ale vlastně každý. Že vlastně ta vzájemnost a třeba ohleduplnost, to fakt může být klíč jako z jakýhokoliv pekla, který tady kolem sebe máme. Ať už je to neinzerovat nějakých zlejch lidí, anebo ať už je to vůbec řešit to, jak jako tečou finance, anebo jak můžu někomu pomoct. Což mi přijde, že nechci říkat, že ve světě to jako hodně funguje, protože svět je docela takový jako obecný, ale že minimálně v Čechách, co se týče kulturních institucí, tak si dovedu představit, že minimálně jakoby to, kde chci začít u sebe, je nějaký apel na ostatní, anebo aspoň dělat to, co mě dovoluje ta situace. Ale přijde mi, že od baletních souborů přes čtrnářské kroužky až po nezávislé galerie je tady fakt jako velký prostor, kde se to umění jako dá nejenom praktikovat, ale kde může být jako reálný. Prostě by mělo být pro všechny nebo pro nikoho. Jenom takhle jsem si jako k tomu říkal, že jako platit nebo neplatit daně je takový jako rozhodně jako správně řečený, komu nabízet tu solidaritu nebo komu nenabízet, je taky správně řečený. Ale jakože v tuhle chvíli mi přijde taky jako extrémně důležitý třeba do nějakých společenských problémů prostě kopnout. Jako úplně humpolácky prostě udělat happening, složit protest song, a instituce mají prostě v tuhle chvíli jakoby možnost prostě být katalyzátorem téhle změny. Jo, to právě jakoby tam hodně cítím a možná ještě jsem to spojí jednou věcí a je to třeba právě o tom, když jsme se tady pobavili, nebo když Anna říkala, že by to měla být jako totální základ a že všechny instituce měly být solidární, nebo vlastně jsme tady říkali tak nějak všichni, tak vlastně často jsem, jakoby, to může být hodně jako neviditelný, nebo že myslím, že tam třeba často jakoby problém s tím, jak vlastně to komunikovat ven, nebo protože se lehko sklouzne k tomu, že najednou vlastně to působí tak hrozně jako populisticky, že si tak někdo snaží nahnat nějaký jako body za solidaritu, což vlastně asi docela dost problematický, ale zároveň je to nějaká jako taky věc, jak třeba potom inspirovat
jako další lidi, jako vlastně jako pro mě vlastně potom možná nějaká jako ta institucionalizace té solidarity pak jako vlastně znamená jako její zviditelňování. Ale a právě možná bych se k tady dostom ještě možná rád vrátil k nějakým těm konkrétním věcem, co vlastně jako děláte, a možná se trošku i zeptal na to, jako z jakého prostě myšlenkovýho jako toku to třeba se jakoby vzniklo, nebo kde jste tam třeba viděli ten potenciál, že jste mohli, že jste dělali to, co děláte. Že vlastně mi jde taky trošku víc to takhle trošku jako rozklít, třesklit nějaký konkrétní věci, a teď se jakoby asi není o tom, že bychom se tím nějak chtěli jakoby pyšnit, spíš to možná vzít nějaký jako modelový příklad, že třeba se tam pak bude líp hledat i to, jak k tomu vlastně přistupovat na vnější úrovni. Když jo, těch... jako... jo. Pardon. Těch věcí je právě velká spousta a já myslím, že tady s náma žije, a nejenom tady v Česku, jako spousta skvělých lidí, která dělá spoustu drobné, takzvané masarykovské práce, jako bez toho by to tady nefungovalo, ale musíme se jako snažit neustále a stále. Já myslím, že to je jako dějná úloha, prostě jako taky ten fakt, že každý úplně jsme v něčem slabší a v něčem silnější, a podle mě je to nějaká pointa, jako lidství to harmonizovat do té roviny, aby jsme to nějak využili. A ještě to se týče, právě my jsme třeba instituce, která tvoří, nebo jako divadlo, tvoříme vlastní umělecký program, k tomu máme nějaký off program, a ještě jsme začali právě dělat jako off-off program, což třeba ani často není jako na programu, ale je to ta rovina, že já myslím, že třeba spousta lidí, proč se i solidarita někdy nedaří úplně dosahovat, nebo proč některým lidem chybí nějaký ten étos pospolitosti, tak je možná to, že jsou nějak jako dezorientovaní, zastrašení, prostě mají v hlavě špatné informace, jo, jako o toho, že země je placatá, o to, že světoví kusy jsou satanisti, já nevím co. No, ale i třeba ve věci, já myslím, že základy prostě edukovat se, zorientovat se, prostě orientovat se ve věcech. Takže myslím, že i nějaká osvěta, ať už nějakékoliv téma, ať už je to, já nevím, prostě válečný stav v Sýrii, klimatická krize, jo? Že to si myslím, že je strašně důležitá rovina i věnovat prostor nějaké osvětě, prostě vzdělávání, a měla jsem na to ještě něco jiného, ale pardon, teď mě to vypadlo. Jo, konkrétní příklady, tak právě těch věcí je strašně moc, a já bych třeba vypíchla jako výkop, že jsme si uvědomili před časem, že jako divadlo, jo, máme jednak i vlastní jako umělecký program, a myslím, že už v rámci těch vznikajících inscenací nebo to, co si vybíráme, že pozveme k nám, tak už tady jako i dramaturgie může se hrát tu roli, že prostě zveme, soustředíme se na nějaké angažované umění, prostě na věci, které sami o sobě můžou nějak rozeznít nějaké téma uvnitř člověka, že můžou v něčem pootevřít oči, už nebo srdce, nebo doufáme v to, ale někdy se to evidentně daří, jo, tak jako na tom není univerzální recept, ale to je taky strašně důležité, jako jaké to samotné umění se tvoří, ten umělecký obsah, a třeba jedna z těch rovin nějakého off programu, tak jsme si uvědomili, že jako divadlo máme samozřejmě, to už si říkal v původu úplně přesně, jako nějaký prostor, nějaký dosah. Máme dosah i k lidem, kteří k nám třeba v životě nepřijdou na to představení. Jo? To je důležité si uvědomit, že i tímto jsme nějak jako změnotvorní nebo nějak prostě společenskotvorní. A došli jsme k takové věci, kterou se nám bohužel kvůli pandemii nepodařilo úplně naplno rozjet. Myslím, že je spousta projektů, iniciativ, spolků, prostě od jako úplně v celé šíři spektra, které nemají třeba tolik prostoru na vlastních kanálech, vlastní prezentaci, tak třeba jako, jak to říct, ne tuctovější, ale třeba jiná divadla využívají prostor pro prezentaci různých partnerů, sponzorů a tak dále. A my jsme si řekli, že využijeme ten prostor pro prezentaci tady těch různých iniciativ, spolků. Začali jsme, právě jsme nemohli úplně začít, protože je pandemie, ale vybrali jsme si takovou iniciativu, my je v tom nenecháme, kterou prostě založili mamky s dětkama na zády, na břiší, a když vypukl ten konflikt v Sýrii teď před dvěma lety, tak se sezbírali tuny oblečení, věcí potřebných, lidi se složili na dodávky, které vozili do těch uprchlických táborů v Řecku. No a třeba této iniciativy jsme chtěli dát prostor prezentaci jak ve foaje, tak třeba pohlednice jsme natiskli, různé besedy jsme plánovali, různou další podpůrnou činnost, a tak to chceme, až to se půjde, každé dva měsíce se zaměřit na nějakou takovou iniciativu. Myslím, že máme dál třeba
iniciativy typu Limity jsme my, Lékaře bez hranic a tak podobně. Tak to je třeba jedna konkrétní věc, kterou bych to jako příklad uvedla. Kenzo, rozsekni to. Dobře, dobře. No, tak já právě přemýšlím, jestli jako vytahovat jako úplně ty konkrétní věci. Já myslím, že vlastně v té kultuře se zase nedá dělat jako tolik rozdílných věcí, že vlastně všichni děláme asi jako podobné věci, ať už prostě dáváme někomu prostor, nějakým takovým jako sdružením nebo aktivistům, nebo prostě lidem, kteří jsou v něčem šikovnější než my, že jo, což je asi jako důležitý a kolikrát to zvládnou líp, jakoby tu solidarita naše možná je občas lepší jenom přidat jako lidi, kteří je pak podpoří nebo je ukázat, že jo, to je velká asi naše možnost. Můžeme dělat něco konkrétně, že můžeme někomu, jako já nevím, vařit, že jo, nebo prostě nějakým způsobem pomáhat, ale já si myslím, že i jako v té kultuře samotný už to je, že k té solidaritě je třeba nějaká společnost, že jo, takže ty naše kulturní činnosti i tím, že ty lidi různých, já nevím, vzdělání, různých profesí dokážou dostat do jednoho sálu vlastně, když to tak jako plácnu, tak už to je vlastně jako takový první krok k té solidaritě, že vlastně ty lidi si uvědomí, že já nevím, když tam je profesor historie, že jo, a dělník odvedle zjistí, že jsou sousedi, že bydlí naproti sobě a že spolu dají pivo, tak už vlastně to je jakoby budování té solidarity. A to si myslím, že je vlastně tím naším hlavním úkolem, že tady ty věci navíc jsou samozřejmě super, musíme je dělat, měli bychom je dělat, ale naší profesí jako základní je vlastně propojovat ty lidi skrz tu kulturu, skrz tu, můžu říct, zábavu vlastně, nebo prostě přes ty umělecké věci, to je podle mě jako základ a tady ty ostatní věci prostě přesně podle toho, co dokážeme, co můžeme, co umíme. K tomu, nemyslím, Marku, ano? Jo, promiň. Já jsem jenom chtěl říct, že toho vlastně moc neumím, právě krom toho dávat lidi dohromady a to mi přijde jako ten nejdůležitější, jako to nejdůležitější, no to jediný vlastně, co mám a co do toho jako můžu dát, že jakoby teďka můžu mluvit o tom, co jsme udělali, jako jsme podpořili, ale přijde mi to jako ani ne nemístný, přijde mi to důležitější mluvit o tom, co se děje jako kolem mě, že jako nechci jako, že jedna věc je, jak jsi říkal Péťo, jakoby to dávání najevo toho, co jsme všechno hrozně udělali a samozřejmě lidi, kteří jsou jako normální nebo slušně vychovaní, tak o těch věcech to tolik nemluví, třeba jako tady Kenzo. A pak jsou ale lidi, kteří přesto, že jsou slušně vychovaní, tak o tom mluví docela dost a vlastně k němu jakoby zděšení to ve společnosti pak vytváří nějaký, jako ty vole, on zase někomu pomáhá, jako, nebo zase něco chce a jako, přijde mi to jako trochu jako nestandardní, že zrovna nedávno jsem četl článek nějakého blogera, který vlastně zveřejnil na svém blogu, že prostě se rozhodl každý rok 10% ze svého platu prostě posílat na nějaký projekty a vlastně tam napsal, no jo, teďka můžete říct, teda, že jsem jako ten, který na to poukazuje, ale mě jde tady o jednu věc, že to, co pro mě je přirozený, to, co pro mě je norma, tak najednou není norma v té společnosti. A proto já tady chci mluvit o vzájemnosti, solidaritě a pomoci těm, kteří ji potřebují, což jsou, kteří se sami nemůžou bránit a organizovat. A chci o tom mluvit a to, co si o mě budete myslet, mě zproměnitím je, víte kde. Protože vlastně pokud o tom začnu mluvit já, začnu třeba o tom mluvit další lidi. A jak jsme se tady teďka sešli jako lidi z Alty, z Krosu, z Hadivadla a z dalších super institucí, co tady vidím v posluchačích a posluchačkách, tak mi přijde, že i jedna z těch možností, kterou my jakoby máme, je mluvit o těch možnostech. A třeba pokud bych tady jako chtěl něco zmínit, tak jako ty formy jsou fakt jako, buď to jako umělecký, pojďme udělat přesně ten protest, anebo ty formální, přičemž já nejsem umělec, ale jakoby pořadatel a dramaturg a rozhodně chci jako třeba mluvit o tom, že naši přátelé z festivalu Obscene Extreme, kam jezdí každý rok nějaký tisíce lidí z celého světa, tak každý rok vytvářejí jakoby sérii benefičních triček pro Lékaře bez hranic. A pro mě je hrozně důležité to slovo benefiční, protože nejsou charitativní. Že u té charity, tak tam je nějaká jako paternalistická pozice, kdy někdo dělá tu cnost, tu charita, se někomu jako pomáhá
z té pozice té moci, ale právě pokud se tady bavíme jako na téma solidarity, tak mi to přijde, že to je to rovnostářství, to je to bratrství, sesterství, to je ta vzájemnost. A proto mi přijde, že je skvělý, že to jako v obcím dělá. Co mě napadá z konkrétních ještě dalších věcí, tak v Praze Rock Café každý týden dělá srdcařský okýnko, kde si vybírají různý projekty, které prostě podpoří z té tržby, které v tom okýnku udělají. Ale samozřejmě pak tady je vlastně až jako stovky a tisíce klubů cross, který dává prostor fakt beneficím a jako obsahově i formálně. A protože vím, že Kenzo je slušně vychovaný, tak řeknu ještě jenom jednu věc, že posledního půl roku jsme my jako lidi v okolo Žižkovský noci díky crossu dělali třeba sbírku v oblečení pro lidi bezdomova. A to je přesně to institucionální zázemí, kdy prostě existuje nějaký domeček, kde jsou lidi, kam se to dá přinést a vlastně můžeme ty věci nejenom redistribuovat, ale mluvit o tom. Můžeme prostě si ty lidi nás jako všimnou. A za každou takovouhle drobnost, ať už je to fakt jako dvě fusky, anebo celý kontejner, jsem jako neskutečně šťastný, že mám pocit, že prostě ten svět jako schoří v plamenech, ale aspoň s dobrýma lidma. No právě, že všichni dohromady každým tím střípkem můžeme udělat strašně moc, to je taky ta pointa. Já jsem měla jenom rychlou reakci na Tomáše, abych to nezapomněla, že právě proaktivní budování co nejvíce pestrého publika, protože pokud nejdem komerčním přístupem, že budujeme nabídku na základě poptávky, což jako se dá dělat u jogurtu, ale prostě ne za mě u umění, tak jako musíme se strašně snažit, protože tu nabídku děláme většinou dle nějakého nejčistšího vědomí nebo dle nějakého tvůrčího zrovna apelu, jo, nebo tak, to asi není potřeba rozebírat dál, ale tu poptávku my musíme proaktivně tvořit, takže i z tohoto hlediska, jo, mně přijde, že i prvek solidarity je ten, zasoustředit se i proaktivně na co nejvíce vrstev lidí, prostě průřez socioekonomický, demografický. A tomu jsem měla, nebo mám vždycky strašnou radost, když v publiku, jako já si dělám marketingový průzkum hlavně tak, že se podívám na publikum, nebo mezi ty lidi, jo, prostě já nesnáším dotazníky a podobné věci, ale mám vždycky strašnou radost, když vidím prostě od pohledu, když se vidí a cítí, že se tam sešla pestrá skupina lidí a to mě přijde strašně důležité právě stavět mosty, propojovat, otvírat ty prostory. Já bych jenom rád dal slovo Ivetě Karáskové, která se tady hlasí. Dobrý den. Já bych nechtěla dlouho zdržovat, ale tak nějak se mi honí v hlavě. Já nepracuji v kultuře, ale vnímám dneska, že takovou velikou hodnotu i v kultuře mají smajlíky všude. Jako, že prostě lidi oceňují těma žlutýma kolečkama. A mě by vlastně zajímalo, jestli to tady vy, že vy jste i jiná generace, tak to asi taky cítíte jinak, vnímáte jako solidaritu, když vám ty lidi vlastně na těch sociálních sítích dávají ty kolečka, protože já tomu nějak pořád nemůžu asi porozumět, proč je to tak vnímaný jako vzácný. A tak se vlastně ptám vás, protože vy v tom pracujete, jestli vůbec to má nějakou kulturní hodnotu a jestli je to teda i vlastně možný považovat za tu solidaritu, protože je to tak strašně atraktivní a dokonce o tom ekonomové mluví jako o budoucím nějakém měnové hodnotě. Tak a pro mě je to takové rozporuplné téma. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli teda to nebude moc narušovat tady to vaše téma. Já myslím, že to je super otázka. Tak jo, tak teď bych to nechala možná na vás. No já myslím, že vlastně solidaritou se dá počítat jakákoliv aktivita, jako, takže možná to kliknutí jako na like je jako aktivita v tom, že podpoříte aspoň tu myšlenku a pomůžete možná na těch sociálních sítích, že je víc vidět, ale je to jako opravdu hodně velký minimum, co člověk může udělat. Ale myslím, že jako z tohohle pohledu asi jako je to aspoň pidi aktivita, no možná. Ale nedůležitá za mě. K tomu můžu jako dodat, že kdybych se na to zkoušel podívat třeba pohledem 10 let zpátky, jaký jsem měl, tak to pro mě bylo prostě nějaký jako
bezbytečný trávení času na internetu, kde byly důležitý ty činy a takovýhle věci, ale pak mi nějak jako došlo, že asi jakoby není problém jakoby ve formě, jako dávat si nějaké lajky nebo smajlíky, ale pak je jako spíš důležitý, jak se s tím jakoby pracuje. Pokud to pomůže vyzvednout nějakou fakt skvělou myšlenku, prostě, že to nějaký, jako nechci jako plebiscit, je to totální hyperrealita na základě nějaký popkultury, že prostě dobrá myšlenka, třeba kulturní nebo nějaká výzva získá hodně palečků, tak v tu chvíli to může mít v roce 2021 pro někoho relevanci, teda to je jako zajímavý. Ale to je přesně hned, že v tu samou chvíli to může být jakoby prostě koupený. Jako nechci říkat se vší úctou k Michalovi Davidovi, to skvělý jazzman, ale jakmile prostě Michal David nahodí jako novej hit a má na to zaplacení dobrý lidi, což bych se vůbec nedivil, protože to je profesionál. To jenom neznamená, že se mi to líbí, jenom jako říkám, že to jako dělá jako řemeslo. Tak v tu chvíli to může jako vytvářet nějaký milní dojmy. Wow, to je jako hodnotný, nebo to je zajímavý. A právě v tu chvíli jako by měl přijít jako nejenom ten kvantitativní pohled, ale i ten kvalitativní, že by to člověk mohl jako trochu prohlídnout, že ne všechno, co je na internetu, je pravda. To taky říkal ten Masaryk. No a jenom takhle za mě, jako že vlastně umění jakoby myšlenka a pak je prostě forma, kniha, obraz, galerie, dá se říct, kolik lidí ho vidělo, kolik lidí s ním pracuje. Můžou být obrazy, které neviděli za celý život ani korunu, ale vlastně ty jejich, jako třeba nějaká fotka Kastra nebo takovéhle věci, ale vidělo to, ale zná to každý na světě. Pak může být prostě projekt, který má 100 000 lajků, ale pak o něm jako nevím. Jakože to vlastně může být dobrý i nemusí, ale to prostě, že to patří k té době, že lidi mají prostě čas třeba aspoň dát smajlíka, že toho mají tolik. Jakože asi takhle. Vlastně jsem skoro vůbec nic neřekl. Promiň. To ne, asi hlavně blbý taky... u toho skončit, ne? Nebo že jo, to prostě to u toho... Taky zajímavá, pardon. Zajímavá otázka a já mám jako za naše divadlo každou interakci si cením a hold smajlíky nebo lajky jsou prostě nějaký komunikační prostředek dnešní doby. Jsem sama zvědavá, kam se to vyvine a třeba jenom oceňuju třeba na Facebooku, když nějaký politik má fakt nějaký šílený třeba xenofobní názor, že se jako vylajkuje těma špatnýma smajlíkama, tak mě to aspoň trošku jako potěší, že nějaká jako reakce na to je, ale jo, je to otázka na to ještě pomyslet, kterou jsem položila. No. No, myslím, že jakoby to jakoby se dost dotýká nějaký té otázky vůbec té viditelnosti, jak ty věci se jdou jako komunikovat a tak, a nebo jak jede vlastně jako sdílet. Myslím si, že i nějaký, jako, nějaká solidarita je třeba slyšenou asi v tom, třeba když sdílíte event vašich kámošů, ve kterých se snaží přivést lidi dohromady a že je to třeba něco, co bychom vlastně třeba mohli dělat víc, nebo vlastně je to takový něco, když se právě jako říkalo, že to vlastně ta solidarita není úplně jako norma, nebo ty praxe nejsou úplnou vlastně normou. Já si myslím, že to je celý o tom, o čem se bavíme, o tom, že se nějakým způsobem snažíme konstituovat nějakou jako teda novou normativitu, ve který by to třeba zpřítomný bylo. A že v nějakým jakoby smyslu se asi tvoří jakoby i tím, že se třeba nebo možná věříme tomu, nebo dokonce to možná tak jenom představu, že se dá jako třeba stvořit i tak, že třeba proměňujeme nějaký algoritmy tím, že prostě víc klikáme na dobré věci a neklikáme na špatné věci a tím pádem ty dobré věci prostě mají větší pozornost. Ale myslím si, že to jako by pak být, když se u toho jako skončí, když se někde dá jako smajlík a tím je to jako dán, tím jsem to jako by podpořil nebo tím jsem to sdílel a to skončí u toho, že myslím, že to někdy taky vytváří takovou jako by takovou iluzi vlastně solidarity a myslím, že to je jakoby v tom našem prostoru hodně plný. A to se pak asi, to je asi stejný, jako když prostě nějaký politici jdou třeba zvařit na štědrý den a uvaří jednu polívku a mají to očkrtnutý a dostanou právě spoustu lajků, ale pak vlastně celý ten další rok prostě nic nedělej. Těm samým lidem vezmou. Jo, myslím, že to vezmou nás. Tak jo, jenom ještě jsem jo, k tomu chtěl, ne, tak ne, povídej, to jsem to stejně. Ne, jenom jsem chtěl rychle říct, jako, že Michal Kočan z pražského klubu Underdogs, tak v A2 v krásném rozhovoru říkal, že tomuhle říká jako nálepkový aktivismus, že vlastně je toho tolik na tom světě,
na tom internetu jako za projekty, že by se člověk jakoby mohl ulajkovat a že to pak jakoby může mít nejenom ten pozitivní efekt, že prostě dejme tomu jsou projekty, které vlastně dělají skvělé věci a pomáhají skvěle lidem a jsou solidární a je to vlastně ale jako, fakt jako na to kliknutí, že to pak může jakoby vytvářet takový zase trochu možná mylný dojem, jako přesně tu hyperrealitu, že vlastně to stačí. A tím neříkám, že to je špatně. Jsou prostě projekty typu třeba Sea Shepherd, který si jedou skvěle jakoby vizuální identitu a jak jako mluví o problémech a ty média docela ovládají. Jakože mají na to jako, mají dobře nakročeno. Ale pak, že to prostě nesmí skončit jako u toho palečku, ale že to u toho musí začít. Já miluju smajlíky. Prostě pokaždý, když mi někdo dá paleček a nebo napíše ke koncertu, je, přijdu, to bude skvělý, smajlík, smajlík, tak si říkám, jest, jo, dostanu trochu nějakých prostě mozek a nadledvinky mi uvolní trochu hormonů a mám z toho radost. Ale pak mi přijde, že to musí být zase jako v kontextu. Že ten člověk prostě musí i přijít, že jo, na to místo, jako to je ještě lepší, když dá like a ještě k tomu přijde, tak. Jo. Možná je stačí, když přijde a nedá like třeba. Mm-hmm. Jo, ale ono to právě pak může fungovat jako takový jako zacyklení, že prostě pro někoho právě, že žijeme ve světě nějakých jako nápodob a prostě pro někoho ta reprezentace je víc než ta samotná jako prezentace, než ta samotná přítomnost. A v tuhle chvíli prostě jde o to najít nějaký jako asi vyvážený jakoby stav, že neříkám, že jako je to vlastně skvěle položená otázka, protože jako na těch smajlících typu, který reprezentují nějakou jako náladu a nějakou jakoby zkratkovitost těch nálad, se to fakt dá jako v té kultuře jako ukázat. Prostě kapela Medi lidi přijde s nabídkou, že prostě hrajou koncert pro limity jsme my a na to se jim tam sejde spousta šklebivých smajlíků a komentářů, teda kluci tohle teda nemáte zapotřebí. Tak najednou v tu chvíli jako přesně to, jak jako komunikační prostředek, ta kapela jim pak může napsat, tak na ty naše koncerty nechoďte, protože planeta je jenom jedna. Mně se to ještě pojí k věci a je to nějaká jako bad support a good support, že spousta těch věcí, co třeba jakoby můžou vypadat, že jako ta dobrá podpora, tak je vlastně jako špatná podpora, nebo že vlastně spíš jakoby je to právě nějaký ten paternalistický, takový trošku extravistický třeba přístup, jak spíš někoho jako využíváme k tomu, aby jsme se třeba jako zviditelnili a že pak jsou nějaký ten jako ten good support nebo ta dobrá podpora, která jako opravdu třeba i ví toho, ty nějakou komunitu člověka nebo ten problém, ho zná třeba osobně a ví, co je tam třeba potřeba jakoby udělat. A tady jsem se chtěl ještě stáhnout jako k vám, jestli vlastně třeba v rámci nějakých těch vašich solidárních praxí, jestli jste vlastně třeba přímo v kontaktu třeba s těmi jakoby cílovými komunitami, když to jako tak řeknu, nebo recipienty nějaký jako tý solidární praxe, jestli to třeba jakoby i to, co vlastně děláte, třeba s nějakým způsobem vychází z toho, co třeba oni řeknou, že by potřebovali. Že mi přijde, že to je někdy jako důležitý a samozřejmě ne vždycky je to možný a ne vždycky je to asi i nutný, že někdy jakoby asi víme, co třeba je potřeba, ale vlastně mi to přijde. No, jestli byste se jenom tady to mohli vyjádřit. Jo, tak já třeba začnu. Strašně důležité téma, nakolik jako PR-ovat tady ty věci, protože myslím, že mnohem důležitější je ten skutečný čin a efekt, než to zviditelnění. Ale zase někdy to může být tak, že to zviditelnění může inspirovat další lidi, jo? Nebo třeba k tomu přistupu, tak pokud je to ta rovina, že tím můžeme inspirovat, nebo zháníme, nevím, třeba děláme sbírku veřejnou, nebo tak, tak jasně, že to musíme nějak jako dát ven, aby to mělo smysl. A teď, pokud jsem správně porozuměla otázce, tak například v Brně, které mělo docela dobře našláplou problematiku ukončování bezdomovectví, pak s novým vedením to zase úplně tak jako dobře dál nešlo, ale ta covidová krize ukázala, že nějak se to řešit musí, a to ve spoustě měst, že téma bezdomovectví nebo to řešení se tím trošku uspíšilo, protože co mají ty lidi umírat na ulici, nebo tak to ne, že? Takže se zřídilo denní centrum pro lidi bezdomova v Brně na Plochové ulici v režii dlouhodobě skvěle fungující organizace Podané ruce a právě s podanýma rukama jsme už nějak další dobu kooperovali, mimo jiné taky rozjeli skvělé testování antigenní tady na výstavišti v Brně ještě předtím, než vláda to měla vůbec nějak namyšlené a tak. Je to prostě fakt dobrotvorná organizace, ale co se týče toho denního centra, tak
Vlastně to asi vzniklo tak, že se nám nějak ozval sám jeden tam z těch sociálních pracovníků, že by chtěl nějaké divadlo, aby jsme tam zahráli, jo, nebo tak něco. A my se tam právě s kolegou Ivanem jsme tam zašli, tak jsme se dali do řeči, povíc zjišťovat různé věci. Tak jsme udělali jednu jako vánoční sbírku, kterou jsme trošku veřejnost oslovili. Měli jsme tam hrát i jednu inscenaci, takovou naši, která je adaptovatelná do těch poměrů, ne úplně jako jevištních, ale tak ten COVID se hodně jako zvýšil přes Vánoce, tak to máme furt odložené, až to půjde, že tam prostě přijdem. A teď jsme právě řešili, co by se jim hodilo teďka, jo, že jsem ozvala právě s tím, co by bylo potřeba, tak je to hlavně nádobí, že chtějí přejít jako z jednorázového nádobí na keramické a tak, a taky nějaká náplň času těch lidí, kteří tam jsou přesně, bohužel tam nemůžou být v noci, tak sbíráme nějaké oblíbené knížky v kolektivu, prostě kdo chce, může darovat nějakou skupinu s nějakým svým vzkazem. A to je třeba věc, kterou děláme úplně interně, ale vzešlo to z toho, prostě je to takový nějaký přirozený vývoj a to mi přijde strašně důležité dělat. Jako to ani není věc, kterou právě nějak PR-ujem, nebo prostě něco, nebo ani když jsme se o tom teď nebavili, tak to ani neříkám, ale prostě vzešlo to jako přirozená potřeba a mně přijde, že když může člověk pomoct, tak musí pomoct. Jako, myslím, že každý, kdo má na tomto světě čistou postel a pitnou vodu, tak jako musí pomoct, když může a je to potřeba. No, tak já za sebe to vidím taky, že právě je to spíš přirozenost. Taky čím větší instituce jste, tím asi víc spolíháte zase na ostatní instituce, že přesně jako nemusíte být na lodi s lékařema bez hranic a ptát se, jako co potřebují ty jejich zachránění, že jo, ale zeptáte se rovnou už někoho, kdo zastupuje ty lékaře bez hranic třeba. Takže myslím, že funguje takhle. Jenom mě napadlo k těm bezdomovcům v tom Brně, že já se bohužel obávám, že to nebylo jako, ať nám neumírají na ulici, ale jak to, že můžou ven a já ne. Jako, takže ve skutečnosti se bojím, že to, proč vlastně tady ty projekty jsou podpořený, teďko městama není bohužel ta solidárnost asi úplně, ale to mě jenom napadlo tak bokem, že mě to vlastně dost děsilo. To hlas, ale ti politici prostě byli donucení a v tomto jako je to pozitivní krok. Rozhodně souhlasím, že vlastně poprvé se to nějak muselo uchopit, ale bávám se, že ty pohnutky k tomu byly jako dost šílený. Možná ještě tomu, to mi zrovna jakoby podle mě vytváří takový most, ještě k takovým jenom krátkému poslednímu mraku, který jsem se nějak chtěl dotknout a je to vlastně co třeba spojeného víc s budoucností a s tím, jak vlastně třeba ty praxe budou moct být udržitelné třeba v té vaší konkrétní situaci, i když se třeba ten provoz potom rozjede naplno, nebo že to se asi možná víc týká třeba z Tomáše, kdy prostě jako zaměstnanci vaří jídla pro bezdomovce, protože prostě nikdo nechodí do restaurace, takže na to v podstatě třeba mají čas a kapacitu a vlastně takhle jsou nějakým způsobem i zaměstnávaný. Ale tak jako vlastně, jak třeba se jakoby vidí, co vlastně myslíte, že třeba jako je udržitelný třeba z nějakého vašeho pohledu? Ale jakoby určitě teď konkrétně zrovna se využívají třeba víc kapacity, který jsou vlastně nevytížený a je dost pravděpodobný, že ve chvíli, kdy se jakoby v úzovkách vrátíme k normálu, tak budeme muset zase jakoby fungovat nějakým jiným systémem, že jo, ale tak to si myslím, že vlastně není důležitý, že ta energie jako akorát bude posunutá nějakou jinou formou prostě k tomu samému, takže jako to, že teďko vaříme prostě a dáváme jim jídlo, je fajn, ale jako může to být i nějakou jinou aktivitou prostě ve stejných jako intencích, možná i větších, jako. Já myslím, že nás to dost posunulo a že ta budoucnost vlastně jako tady tím směrem i půjde a je to vidět, což je docela jako pro mě překvapivý i jako v takových věcech, jako jsou retardovaný akciový trhy a jako tady ty věci, že ty lidi prostě začínají nakupovat s tím, že něčemu věří, že prostě když něco je jako ekologický nebo nějak technologicky třeba zajímavý, tak to začínají víc podporovat. Myslím, že to bude jako ve všem, že všechny ty věci, které budou dávat trochu víc smysl, tak budou podporovat a že začnou přemýšlet, což je vlastně vůbec nejdůležitější, kam jakoby ty svoje peníze utrácejí, komu dávají. To je to, co jsme se bavili jako vlastně na začátku, kde jako objednávat a co, tak to si myslím, že když by dělal každý jednotlivec, tak vlastně najednou se dají vyřadit i velký hráči a daří se to poslední dobou podle mě třeba na těch akciových trzích jako překvapivě a může to být vlastně budoucnost, nebo já v tom vidím taky takový náznak, že jako ta budoucnost bude prostě v tom, že ty lidi začnou trochu jako
nakupovat se srdíčkem a to může být jako do zajímavý, když se to povede náhodou nějak jako a někdo to neuchopí, že se nějaký miliardář a marketing je velký, tak vlastně to může být zajímavý. Jo, já samozřejmě k tomuhle chci dodat, že hrozně zbožňuju Ken za tvoje názory, ale já nevěřím na osobní zodpovědnost, že pokud místo ten čas, kdy budu velice eticky nakupovat na akciových trzích, jakoby doufám, že věnuju do nějakého nátlaku na těch prostě 10 nejbohatších firm a 3 nejbohatší státy na světě, takže že se to jako zlepší. Ale já chápu, jak jsi to myslel. Jako tím jsem tak zamyslel, ale tomu... přesně, jako, že myslím si, že tam půjde ta cesta, že tohle je jako nějaký vrchol, který vidíme teďko a je pro nás jako furt nesmyslný, ale vlastně se bude projevovat i dolů, že to je prostě nějaká, dejme tomu, vlna, která se teď poděje a bude mít prostě dopady i jinde. Tak jsem to myslel. A opět zbožňuji tvůj optimismus, je to pro mě jako dlouhodobě dobrá škola, ale já teda jenom chci říct, že ne, že to vidím pesimisticky, ale že jsem jako nihilista od přírody, že spousta lidí v Čechách bylo ve velice těžké situaci už před touhletou pandemií a vlastně ta solidarita jakoby častokrát nebyla projevovaná. Vlastně mám pocit, že ta koronavirová krize, která tady ten poslední rok, přes rok už je, tak ta jako nepřinesla nic nového, jenom totálně obnažila spoustu problémů. A teďka jak jako v institucích, jakože prostě kulturní instituce jsou podfinancované. Wow, sociální instituce jsou podfinancované. Kdo by to řekl? A najednou se jako ukázalo jako fakt jako úplně nahej ten problém, kdy přesně nám tady jako lidi umírají na ulicích, když jsou prázdní domy, anebo by prostě o 60% víc jako stouplo číslo lidí v hmotný nouzi, který nemají ani na základní důstojný život. A to jenom samozřejmě mluvíme o těch, kteří jsou schopní se nechat zaevidovat. A právě mi přijde, že jako do budoucna, když jako ta situace z mého pohledu nebyla dobrá už před koronou, teďka je to ještě daleko horší, že to je i víc vidět, tak vlastně po té koroně jako nečekám nějaké jako narovnání. Jako zlepšení situace těch, kteří se nemůžou bránit a těch, kteří jsou neprivilegovaní. A nechci říkat, že to bude hrozně super pro kulturu, protože jakmile je nějaká jako zlá situace, jako prostě v Polsku mají katolíky, tak tam mají dobrý black metal, tak jako a nebo v Čechách byli třeba komunisti, tak tady byl dobrý underground, tak jako jenom jako doufám, že minimálně kulturní instituce právě jako uchopí tuhle tu hozenou rukavici a ne jako marketingově, ale prostě přihlásit se o to, co už dělali předtím. Nechci říkat, že znám všechny vaše aktivity, Tomáši, ano, ale děláte skvělé věci už před koronou a jenom ta korona to teď jako hrozně jako zbytněla a pokud by se to jako navrátilo do toho stejného času, až ta korona odejde, do těch stejných podmínek, tak si budeme muset protrpět znova. Jakože pokud se nic nezmění, ať už politicky nebo ve smýšlení lidí, tyjo, tak jak říkám, nechci to vidět negativně, ale... Právě jako k tomu prostě... byla směřovaná ta otázka, vlastně, jestliže vlastně tadyhle to spěje k tomu, že o to víc vlastně musíme se vytvářet nějaký struktury podpory a o to víc vlastně nějaká ta spolupráce tím jakoby cílem a možná i jediným prostředkem, tak o to víc vlastně mě potom vlastně ta otázka vlastně zajímala, nebo vlastně jak to vlastně udržet, protože taky to jde často na úkor prostě našich vlastních životů a limitů, kdy vyhořujeme a tak dále, že by jsem to no. No, jestli to možná... Promiň, prosím. Ráda přidám, že já myslím, jako jo, že jsme v nějaké permanentní krizi a že je to neustálý úkol se snažit jako společně o něco pozitivního a myslím, že je strašně velkým úkolem naší zemi se pokusit o vybudování spravedlivějšího systému pro všechny, protože tady žijeme prostě v nějakém jako šíleném postkomunistickém kapitalismu. Sice ze spousty ohledů jsme země blahobytu, ale prostě tolik lidí má problémy plynoucích z exekucí, tolik lidí žije na ubytovnách, které vypadají nějaké shopy prostě, které vlastní zákonodárci v této zemi. Tady lidi mrznou v zimě na ulici, prostě umrznou, jo? A to je taky možná ještě takové téma k závěru, že jedna rovina pomoci je taková rychlá náplast, ale druhá věc je prostě to, že umrznou v zimě u nás lidi, to se děje rok co rok, lidi kupují nocleženky. No já bych byla ráda, kdyby žádné nocleženky ani třeba vyjdu příští rok,
nemuseli, kdyby se to prostě podařilo vyřešit tak, že je dostatek terénních pracovníků, že je dostatek místa pro lidi, samozřejmě i s různými dalšími problémy, jasně, že se spojí často s alkoholem, s drogami a tak, ale prostě všichni jsme lidi i s alkoholem, drogami a různými handicapy, takže já myslím, že my jako kulturní instituce, jo, asi ekonomicky to budeme mít obtížné, ale myslím, že ty principy a hodnoty, co by můžeme mít každý člověk úplně kdykoliv, při čemkoliv prostě a to je podle mě i dost zásadní smysl života, prostě bojovat o spravedlivý svět pro všechny. Plně souhlasím. Ještě bych předal slovo paní Ivetě Karáskové, která... Já jenom právě k tomu problému, já se domnívám, že pokud to nenastaví legislativa, tu spravedlivou, to rozdělení a přerozdělení a podporu, tak se nám to dneska tady nemůže podařit vlastně vytvořit. A pokud ty oligarchové, který prostě to bohatství nahromadili a suší si ho pro sebe nebo pro čínský nějaký, já nevím, vakcíny nebo prostě testy tak a respirátory, tak je těžký jakoby vlastně potom státu chtít, nebo jako ono je to spravedlivý, to po něm chtít, ale nemůžeme čekat, že v tuto chvíli nám to nastaví spravedlivě a pak je to těžký, že jo, protože ty peníze vlastně obhospodařujou ty, který mají na starostu legislativu. A, takže pokud se to nepodaří uzákonit, tak si myslím, že budeme mít velký problém. Já jsem chtěl jenom říct, ještě omlouvám se, že jak ty jsi říkal, že to vidíš jako špatně, že jako máš pocit, že se to jako obnažuje, že to je čím dál horší, tak to si myslím, že je vlastně ta výhoda, že jo, protože my jsme tady žili jako teďko nějaký x let jako potom komunismu v tom, že je vlastně hanba zůstat chudej, že jo, a že vlastně jsme neúspěšní, když jsme chudí, že jo, že to je nějaká ostuda. A já si myslím, že jako teďko přijde vlastně doba, kdy čím víc bude těch lidí jako na tom špatně, tak bude mnohem jednodušší vlastně je naučit to, že vlastně jediný, co stačí, aby si pomohli, tak je, aby se zorganizovali dohromady, že jo, a jakmile se lidi nějakým způsobem dokážou právě navzájem solidárně zorganizovat, tak jako nemusí řešit s náma nic, jako, že jo, protože těch lidí začíná být fakt hodně, mají obrovskou sílu, obrovskou moc, pořád žijeme jako jak nějaký demokracii, nebo můžou používat nějaký nátlakový stávky prostě, nebo nějaký happeningy a tu moc myslím, že mají, že jako já právě naopak věřím, že tohle obnažení, že jako vlastně v budoucnu k dobru, jako není to otázka, příští rok bude super, ale myslím, že jako do budoucna, že to otvírá právě naopak to spíš dveře jako tomu lepšímu. A počítat s tím, že by se jako nic nezměnilo teďko po té pandemii, tak to si myslím, že je taky jako hrozná jako nesmyslná myšlenka, jako že ono se to tak bude možná tvářit pár let, že se nic nezměnilo, ale myslím, že jako to tu společnost zasáhne obrovské. Myslím, jo, že jako... možná i dobrý končit nějakým takovýmhle pozitivním notě, už to trošku cítím, že to tak házíš jako zpátky, ale možná, že by to bylo vlastně hezký, nebo minimálně to asi i důležitý si držet nějaký jakoby pozitivní přístup, protože v tom negativním se dá asi jako se ze mě asi jednodušeji ztratit, i když v tom pozitivním jde zase jako asi jednodušeji vyhořet. Každopádně možná bych takhle, nebo za sebe to možná takhle cítím, ale já jsem ještě chtěl úplně závěrem vlastně nejen tedy vám všem poděkovat za to, že vlastně tady jste, mluvíte, posloucháte. A ještě jsem jednou chtěl tady do hry vníst tady ten dokument, kde tam je taková maličká kolonka, kterou jsem teď jenom přepsal, protože mi to původní znělo divně. A já si to musím odkliknout, aby jsem to poslal všem. Je to tadyhle ten dokument. Je tam taková kolonka k proposal k akci a možná jakoby by jsem ten zbytek toho našeho času, který tady máme, 10 minut, 15 minut, využil k tomu, jestli byste to nechtěli nějakým způsobem okomentovat nebo napsat, co si třeba myslíte, že třeba bychom jako kulturní instituce nebo jako jednotlivci mohli dělat, že by z toho třeba mohlo vzniknout i nějaký inspirativní list, nebo že bychom třeba potom i něco mohli dělat. Že mi to vlastně přijde, že pak, když se bavíme o tom, že teda chceme jakoby usilovat o nějakou, teda nějakou novou realitu nebo novou normativitu, která bude víc solidární, víc upřímná, citlivá,
tak se to určitě jako bez nějakých činů nestane a někdy nám podle mě třeba jenom chybí imaginace k tomu, co vlastně dělat. Tak já bych to možná takhle tady ukončil. Ještě jednou vám poděkoval, zapnu Space Lady a nechal bych to jako takový jemný závěr, kdy se odpovíte, jak chcete. Ten dokument si můžete uložit, kdykoliv do něj psát. Je to anonymní, nemusíte se bát, že vás někdo bude trackovat. Je to dokonce open source, takže v pohodě, nepatří to žádnému Google. A kdybyste chtěli, tak je tam na mě kontakt a třeba si o tom můžeme někdy takhle víc popovídat. Tak děkuji všem. Pardon, jestli jsem to ukončil tak nějak jako násilně nebo zbrkle, ale přišlo mi to dobrý. Nihilismu ještě, že bychom... Tak já pustím Space Lady a do toho můžeš hodit to nějaký jako nihil rap. Tak hezký večer, bez monitoru, ideálně. Díky. Jo, já tady nic nezarepuju, ale... Naschledanou. Že jste si to udělali čas. Ano, Kenzo, Marku, dneška vám. Trying to